hvězdu prijať, spolu v dobrom sa zísť. Priateľstvo si v dlani hriať, spolu zo školy ísť. Ruka v ruke kráčať raz, spolu tešiť sa z hier. Lístok šťastia poďme nájsť, potom čítať si sen, najkrajší sen. Spoločne si pieseň jesť, ktorá rozpáli tvár. Kráľovský sa hádok zriesť, hľadať samému pár. Spolu bežať záhradou, spolu vklznúť do brán. Nikto nie je tam sám, nikto nie je tam sám. Keď je niekde v nás pieseň krásnych čas, hoj nám náručí lásku stáročí. Zo pár priateľov, zo pár dobrých slov, šťastia v dlani hriať, spolu zo školy ísť. Spoločne si pieseň jesť, hľadať samému pár. Spoločne si pieseň priať, ktorá rozpáli pár, rozpáli.
Yeah.
ticha, aby starší samozřejmě šli blíž, posadili se, nechali tam místo pouze pro doprovod, tedy tatínka a maminku, nebo případně další. Takže můžeme. Vážení snoubenci, svadební hosté, představuji vám dnešní oddávající paní Kamilu Kmetovou, členku zastupitelstva města Mikulov, a vám, paní Kmetová, představuji přítomné snoubence, ženicha pana Petra Šarkenziho a nevěstu paní Olgu Salajovou, kteří požádali městský úřad Mikulově o uzavření manželství. Přítomné svědky jejich obřadu jsou paní Renata Vyždová a pan Zdeněk Zeman. Snoubenci projevili vůli, že spolu vstupují do manželství a prohlásili, že nejsou s námi žádné překážky, které by jim bránily uzavřít manželství. Oznamují, že si oba svá dosavadní příjmení ponechají. Žádám vás, abyste tento sňatek uzavřela. Děkuji. Milí snoubenci, vážení hosté, vážení svědci, jsem potěšena, že vás mohu přivítat v obřadní síni městského úřadu v Mikulově, kde jste se rozhodli uzavřít manželství. Tímto uvážením rozhodnutím jste učinili mimořádně
závažný krok, kterým dává konkrétní význam vašemu vzájemnému vztahu, vaší lásce. Dodneška jste i přes svůj vztah patřili každý sám sobě. Dnes odevzdáváme bez zbytku všechno jeden druhému. Je málo tak krásných chvil, tak krásných událostí pro přátelé a příbuzné, jako sejít se u příležitosti uzavření svazku manželského. Znamená nejvyšší závazek, jaký mohou lidé se nebudou přijmout. Vaše radost a štěstí je radostí a štěstí z nás všech, kdo jsme se dnes zhromáždili, abychom byli přítomní této slavnostní chvíli. Dnešní den patří k nejdůležitějším dnům ve vašem životě. Přichází velká odpovědnost, protože ode dneška chcete jít dalším životem společně. Věrně, dobrém i ve zlém. A to je velmi mnoho a není to lehké. Máte ve svých rukou štěstí toho druhého. A ten od vás očekává, že to je lásky, tolerance a podpory. Společný život je složen z mnoha milých, ale je to milý příhod. Vy jste však měli vždy mít úctě k tomu druhému a všechny nebývané příhody přišli společně. Nemusíte zkažit dvorovat. Jen když při sobě budete stát za všech okolností a budete podporou jeden druhému, může být vaše manželství šťastné. Proto usilujte o to, aby tvoření vašeho života zůstala čistá a obětavá láska a starost o toho druhého. Toho si važte a chraňte. Milí snoubenci, Olgo a Petře, jsem moc ráda, že mohu být součástí vašeho svatebního dne. A věřím, že budete manželství šťastný, spokojený a že naše společná cesta bude přesně takovou, jaké jste sníli. Prosím přítomné, aby povstali. Slavnostně prohlásili svou vůli a dobrovolnost vstoupit do manželství. Protože jste se rozhodli žít spolu v manželství, takže táži se vás, pane Petře Šarkézy, zda jste přítomnou paní Olgu Salajovou, berete za manželku opravdové lásky a důvěř, bez donucení. A je-li tomu tak, odpovězte ano. Ano. Tak doufám, že se ještě budu prostě. I vás se táží, paní Olgu Salajová, zda si zde přítomného pana Petra Šarkézyho berete za manžela z opravdové lásky a důvěry, bez donucení, a je-li tomu tak, odpovězte ano. Ano. Matrikářů městského úřadu v Mikulově změnili všechny podmínky, které ukládá právní řád pro vznik manželství. Prohlašuji tento svazek podle zákona České republiky za právoplatně uzavřený. U pomínku na dnešní den a jako symbol vašeho soužití vás prosím, abyste vzájemně vyměnili smluvní prstýnky, políbili se a poté podepsali sňatkový protokol. Prosím, posaďte se. Thank you.
manželství, které vám bude právní řád České republiky chránit. Nejvíce si ho, ale musíte chránit vy sami. Přeji vám mnoho spokojeností, manželské pohody a vzájemné porozumění. Žijte spolu a vzájemně si pomáhajte. A dovolte, aby byla první, kdo vám bude blahopřát. Tak, já vám blahopřeju. Thank you.
zvolí. Tak ukážte takhle, že se zvolí. Jo! Děkuji. V prvé řadě vám popřejeme hodně zdravíčka, štěstíčka do vašeho nového svazku manželského a po celou dobu, po celý zbytek života Pán Bůh ať při vás stojí, ať vás ochraňuje a opatruje. A teď bych se rád přesvědčil o tom, jak vám to spolu klape, tak vás poprosím, abyste se tady ujali své práce s dovolením. Pro štěstí, pro vaše štěstí, tam předveďte, jak vám to spolu klape i v práci. A pořádně, pořádně. Ano. Ano, a tady máme další. A srdce mu to Boris.
Tady máme další střepy štěstí. No nějak se ti to rozsypalo, Peťo? Jak se to rozsypalo? Jo. No, v životě nejde nic tak hladce, že jo? No tady se ovidíte to tam. No a vy je vidět, že spolupráce bude velmi dobrá, na dobré úrovni. Manželka jako profesionální uklízečka. To mě bylo vydávno. Už má zkušenosti. Ano. Střepy pro štěstí. To je ono. No vidíte, jak vám to jde. A teď se rozhodne o tom, kdo z vás bude ten nadřazený v té vaší budoucnosti, v tom vaším novomanželském životě, kdo tam bude mít to hlavní slovo. Jedno z toho je voda a druhý je vodka. Kdo si bere první? Žádné čukání. Tak je to asi jasný. Nesvěříte se nám, kdo teda? Já. Tak, gratulujeme. A hodně štěstí novou manželům. Tak, a přenést nevěstu přes práh. Do sálu. Jitku, paní, do Jitku si zapomněl. Petře, Jitku, ať hodí. No. Všechny svobodné holky. Novou manželů a přípitek. Můžete si... Musíme si spolu přípit. Hodně štěstí a zdraví vám přejeme do vašeho novomanželského života. Hodně štěstí. Hodně štěstí.
loving the kettle. Roland van to menge in Warszawy. Ja wykelen hem latine. Barici kapiski ojkere. Ja we Roma, ja we te. Van tu menge embaixada. E a bequele en hemu latine. Barici capes que oi querer.
Prosím vás, dobrý. Tady jsou stojou novou manželi a chtěli bych si jich odkát, který je všechny zdraví a hodně lásky. A teď se tady... Chtěli bych si vybrat děti příště pro novou manželi. Doufám, že s tím souhlasíte. Takže... Bylo mi řečeno, aby první byli Brňáci. Děkuju za pozornost. Pan Petr, paní. Manžele.
co? Že člověčka. Pan Žula, pan Peťo. Bravo všem a 200 euro.
sestřenica. Tereza s manželem a s dcerou. Prosím vás, vodu pro nevěstku.
pán. Gaďo Jara Zíkulová, ale nevíme, kde patříte. Kamarádi.
Takže tu máme posledního sérii účastí. Generál Štáhu, dáma Sinovec, pan Daňo. Daňo vydávají 2, 3, 4, 5, 6, 7 000 a pokles. Ema a Ivo, 4 000 korun.
takže máme 3000.
máme tady dalšího, Andrea a Nela. A bude to 2000 korun.
Yeah.